Víte, je to takové hezké, že papež opravdu, můžeme říct, že skrze papeže určitě mluví Duch Svatý. A já vám to teď dokážu. Například tímto. Když jsme byli v Rio de Janeiro na světovém setkání mládeže, tak na konci papež poznámil, že za 3 roky bude Světový den mládeže v Krakově a že téma toho, pak za pár týdnů se bylo zveřejněno téma a bylo řečeno, že to bude blahoslavení milosrdní. A to tehdy jenom pán Bůh věděl, že za 3 roky potom papež vyhlásí, že bude rok milosrdenství. A jeden z důvodů, proč je potřeba jet do Krakova na Světový den mládeže, je tento. Rok milosrdenství by nebyl, kdyby nebylo Krakova. Protože když papež František ten rok milosrdenství vyhlásil, tak se odkázal na Jana Pavla. Protože Jan Pavel II., když byl chlapec, student a musel za války pracovat, aby nemusel do Německa, tak pracoval v kamenolomu a v takové továrně chemické, tak každý den ráno v dřevácích šel z domova v Krakově na kraj toho města a šel okolo kláštera sester, kde 3 roky předtím zemřela dnes svatá Faustína Kovalská. A protože byl zbožný chlapec, tak se tam stavoval v kapli a seznámil se s tím příběhem této sestry. Potom, když se stal krakovským biskupem, tak zahájil proces jejího blahořečení, pak jí blahořečil jako papež, pak jí svatořečil a vyhlásil taky 2. neděli po Velikonocích jako neděle Božího milosrdenství. A 2. encykliku, co vydal papež Jan Pavel II. V roce 1980, byla o Božím milosrdenství. Takže papež František se netají tím, že zdroje a kořeny toho roku milosrdenství jsou právě v Krakově. A tímž tedy se stane to světové setkání mládeže vrcholným okamžikem celého roku. Takže je tam potřeba jít, aby se člověk dotkl těch míst, jinak mimo jiné taky v tom našem kostele, v té naší farnosti má, budeme mít zvláštnost, protože tam je svatá brána, takže denně projdeme svatou branou a můžeme získat ještě odpustky. Takže v Krakově luxusní nabídka. Tak a teď už se tedy dostanu k té katechezi. Ta má být o milosrdenství. Má být o milosrdném, tedy otci, o dobrotivém otci. Ale začneme opačně, začneme od těch synů. V tom příběhu jsou 2, mladší a starší. Ten mladší syn, co asi prožíval? Žil doma, měl se dobře, musel trochu makat. No ale nějak ho to doma nebavilo, jak už to bývá. No a tak nějak se necítil svobodný, nějak si chtěl užít života, jsem mladý, tak si užiju, tady doma je takový nudný. Nepociťoval nějakou vděčnost, bral to všechno jako automatické, že se mu dobře daří. Vlastně byl takový zaměřený na sebe. No a protože se necítil svobodný a chtěl si prostě užít života a měl odvahu, tak řekl jednou tatínkovi, dej mi podíl, no a za chvíli, což se dalo očekávat, tak prostě s tou nabitou kreditkou odešel do světa. Další pokračování víme, jak dopadlo. Celkem si užíval a tak dále. No ale ten druhý syn, co on prožíval? Ten druhý syn se v tom příběhu zjevuje až na konec a je to velice důležité místo. Protože ten druhý syn zjišťujeme, že se taky doma moc jako nebavil, že mu to doma taky připadalo velice nudné. Nebyl taky doma spokojen, ten starý syn, ten starší. Neměl radost z toho, že je doma, že má domov, že ho hřeje teplo domova. Taky se necítil moc svobodný. Možná záviděl dokonce tomu mladšímu, že měl odvahu na rozdíl od něj a že prostě zmizel do světa. Že šel na zkušenou, že si užil života. No ale on se toho neodvážil.
To znamená, byl doma, celkem ho to tam nudilo, cítil se taky nesvobodný. A teď ty dva syny, se podíváme, jak by vypadaly jako dneska, kdyby jsme to byli my třeba. Kdyby to podobenství nebylo o dvou synech, ale bylo třeba o Pepíkovi a o Martinovi, nebo o Anešce a Marušce z dnešní doby. Tak ten mladší, tak to je takový mladý člověk, který celkem žije v dobrém prostředí, celkem s vírou má něco společného, ale najednou ho to začne trochu nudit. A proč bych vlastně do toho kostela chodil? Nebo vlastně jsou to furt nějaké přikázání, nemůžu si moc užít, vlastně mě to omezuje ten Pán Bůh. Pán Bůh mě vlastně nedovolí být svobodný. No a vlastně, zvlášť třeba v oblasti lidské lásky, sexuality, kdy to člověk mladý velice prožívá, dynamický, no tak to je takový příkazů, zákazů, církev to furt nezmění. No tak co s tím? No moc ho to netěší, že do té církve musí chodit. No tak postupně jednoho krásného dne tam. Tak už ke zpovědi radši nechodí, protože ty hříchy furt opakuje a není mu to milý. Pak občas vynechá ten kostel, no pak začne studovat ve větším městě, tam už mě nikdo nevidí, rodiče nedohlídnou, anebo jim to nakecám, že jsem byl v kostele, nikde jsem nebyl, no a pak najednou se z toho kostela vypaří a začne si užívat života. Ještě jsem tady měl poznámku, takovou důležitou, že se vlastně nemodlí, protože mu to nic neříká, když je to monolog, tak proč bych se modlil? A ten člověk sice vyrůstá v teplu domova, nic mu nechybí. Má prostřené stoly všeho dobrého, co potřebuje jako mladý člověk svému životu. A on si toho vlastně neváží, zahodí to a odchází. No a teď ten starší syn. Ten starší syn, no, to je takový obraz asi člověka tohoto zrna. No do kostela se chodí, no tak tam chodí. Moc tomu sice nerozumím, celkem se tam furt mluví o těch stejných věcech. Jsou tam furt nějaké přikázání, to mě moc netěší. No ale chodím tam. Plní se ta povinnost, no tak když je ta povinnost, tak se tam chodí. Takže žádná radost jako zvíry. Nepociťuje zase vděčnost z toho, že je členem církve, společenství věřících a že tam dostává mnoho darů. Dokonce občas přemýšlí, že ten mladší se má líp. Já bych si taky jako starší rád zahřešil. Občas někde tak jako to dělají, že jo, lidi, ten mladší brácha, no ale nemám tomu odvahu moc tomu zahřešení. No tak nehřeším, ale jsem z toho smutnej, protože vlastně bych to rád zkusil. Takže ani on tedy není svobodným člověkem, ani on se necítí naplněný radostí, vlastně ho to v církvi děsně nudí. No ale odvaha žádná není, tak prostě tam podál chodí, do společenství to nenavštěvuje, protože to už je děsná nuda. No a teď jaký je ten rozdíl mezi těmi dvěma syny? No, je zajímavý, že jistý rozdíl je, ale nejdřív vám položím důležitou otázku. Jak je možné, že oba dva ty synové žijí ve výborném prostředí, jsou doma a ani jeden z toho nemá radost? To znamená, kde je tedy ten problém? Kde je ten problém? Proč jsou takový? Co jim schází? Přemýšlejte, dáme si písničku nějakou. Můžeme? Jistě jich máte spoustu. Tak přemýšlejte, co jim schází, že obou schází to samé. Výborně, děkuju. Tak nádherně hrajete teda. Tu písničku jsem ještě neslyšel. To někdo z vás složil? Kde jste ji jako sebrali?
Prosím? Anglická. No tak lidá, tak to je jako... Je to od Matta Repena, Bless the Lord, pokud znáte originál, tak od velice dobrého kamaráda textaře Tomáše Jiříka, to máme přeložené, kdybyste chtěli, tak možná... Nabídnete. No výborně, dobrý. Tak mi to dejte, třeba se to ještě chytí do Krakova, třeba, ale nevím, jestli ještě by mi to tam... Uvidíme. Tak, dobře, poslouchejte. Takže co těm synům, co jim schází, kde je problém jejich života? Na co jste přišli při rozjímavé písničce? Tak kde je problém? Proč se ten mladý syn cítí nesvobodný a jde pryč? Proč ten druhý žije sice z povinnosti nějaké prostě nějaké předpisy svého otce a nemá z toho radost? Kde je problém? Nemají cíl? Pokora. No, já se domnívám, že jim totiž chybí zkušenost, že jejich otec je má nesmírně rád. Ani jeden syn nezažil, neprožil do určité chvíle, že jeho otec ho nesmírně miluje. Oni nechápali lásku jejich otce. Nějakým způsobem nedošli do chvíle, kdyby je to trklo. Řekli si, no jo, teď vlastně on mě má neuvěřitelně rád. Do toho mladšího to jako trklo, ale to jako se odsunul mezi prasatama, no a lidově bychom řekli, že ryl hubou v zemi, v hnoji. To znamená, dostal se úplně na dno. O všechno přišel, zkrachoval mu život. To znamená klasický jaksi člověk na periférii, jak říká papež František, skončil. A najednou, když mu je zledami krásná věta, říká se, když tam prostě sedí, ty prasata žerou, ty lusky, a on by jako si třeba taky dala nesmín a má hlad, tak si najednou začne vzpomínat, a tam je ta věta, a šel najednou do sebe. Najednou si uvědomil, že přece jenom ten otec ho má rád, ho měl rád. A že ho asi bude mít i rád nadále, že ho nevykopne, nevyhodí. Že ten mladší syn mohl přece počítat, že když přijde domů, tak ten otec řekne, běž si tam, odkud jsi přišel, darebáku. A celkem bychom se nedivili. Takže ten mladší si najednou uprostřed té pohromy života najednou začne zjišťovat, že přece jenom ten otec ho měl rád, nebo má ho rád. Jak dopad ten druhý nevíme, že tam to najednou končí, tam je ten příběh seknutý. Tam ten otec s ním mluví venku, před domem, ten starší domů nejde, protestuje, vyčítá otci, že on mu nikdy nedovolil se poradovat se svými kamarády. On mu řekne, ty seš stále se mnou, a tam to končí. Takže o tom starším jak dopadne. To znamená, základem života člověka, zásadním zlomovým okamžikem našeho života je chvíle, kdy jsme prožili ve vlastní duši, jsme prožili, že Bůh mě má osobně rád. Prožili jste to. Můžete říct, že jste nejenom přesvědčeni, že tomu věříte, ale můžete říct, ano, prostě prožil jsem v životě nějaké události, prožil jsem nějakou chvíli, kdy jsem si uvědomil, kdy mi svitlo, Bůh mě má rád. A od té doby mi to z hlavy prostě nikdo nevytluče. Protože to vím. Zkušenost, že Bůh nás má rád, je základem našeho života víry. Proč chodíme do kostela? No, protože nás Bůh má rád. Proč se modlíme? Protože nás Bůh má rád. To je celkem pochopitelný, ne? Když spolu dva mladí lidi chodí, chlapec s děvčetem, tak proč spolu chodí? No, protože se mají rádi.
Ne proto, že to je spolu nudí. Kdo chodí do kostela, že tam je nuda, že mu to tam nebaví. Jako jedno děvče, když jsem jí zval na jedno setkání přes Velikonoce, tak nemohla, že bude doma, že to nejde, a pak po Velikonocích jsem jí se jí ptal, jaký byly Velikonoce, ono je nuda. Nuda. No to by člověk opravdu plakal smutkem, jako. Jak můžou být Velikonoce v kostele nuda? Tak jestli pro někoho jsou nuda, no tak zřejmě ještě neudělá tu zkušenost, že tam jde o lásku. O lásku Boží k člověku. Takže jednoduše řečeno, velice důležitým okamžikem našeho života je nějaký moment, kdy můžeme jasně říct, tady odsud se datuje ta chvíle, kdy už vím, že Bůh mě má rád, kdy jsem se s ním setkal. A kdy se to může stát? No teď byste mohli vyprávět. Třeba znám chlapce, dneska je to už otec tří dětí, tak když tady byl papež, v Hradci Králové, tak si jako nevěřící, nepokřtěný mladý chlapec prostě pustil omylem televizi, kde omylem zrovna na tom programu, kde to zapnul, tak tam byl přímý přenos mše svaté s papežem Janem Pavlem. A to byla mše svatá pro mladé lidi. A ty, když viděl, jak ty mladí byli radostní, tak říkal, no takovej chce být taky. A sednul, napsal dopis, že chce být taky takovej. Podíval se do seznamu, ještě tehdy byly nějaké zlaté stránky, podíval do seznamu, na nejbližší faru to poslal. Naštěstí mu odpověděli teda. No a pak byl pokřtěný a pak najednou začal zjišťovat, že ten život s Bohem je krásný. Nebo třeba můžu vykládat, a samozřejmě to nechci jako tady mnoho těch příběhů, ale je neuvěřitelně krásných příběhů třeba z těch světových dnů mládeže, kdy někdo vzpomíná dnes na chvíli, kdy tam někde klečel, kdy tam někde seděl a najednou mu to došlo. Uprostřed toho společenství mladých lidí. Mám jednoho kamaráda kněze, který taky sloužil v jedné diecezi pro mládež, a ten jel do Čenstochové jako student vysoké školy v roce 1991 na Světový den mládeže. A tam najednou v určitou chvíli bylo jasné, že má být knězem. Přijel domů, nechal vysoké školy a šel studovat. Takže to jsou chvíle, kdy člověk může říct, no to je ten moment, kdy jsem to zažil. Já vám řeknu, jak jsem to zažil já, prosím vás, neopakujte to, jo? To se nedá úplně opakovat. Ale když jsem už byl dávno dlouho v semináři, celkem jsem i věřil, že mě Pán Bůh má rád, jo? Ale nějak takovým ten momentem pro mě důležitým, byl jsem v semináři a když vlastně přišel ten rok 1989, tak potom jsme v roce 1990 taková malá skupinka bohoslovců vycestovali a já už jsem vlastně končil seminář. No a mý spolužáci, kteří byli mladší, tak jeden z nich v určitý moment dostal nabídku, že by tam mohl zůstat v takovém formačním centru pro bohoslovce. To byl první člověk, který jako mohl někdy do zahraničí a tak. No a my jsme byli kamarádi v semináři a já jsem měl tatínka, který byl takový výborný, jaksi na knížky a vzdělaný, a měl taky za komunistů, jo, to nebylo, abyste si uvědomili, to nebylo jako dneska, chci slovník, tak se jdeš koupit, že? Tak tatínek měl italsko-český a česko-italský kapesný slovník. A já jsem to měl jako od něj půjčené a měl jsem takové bohatství. A teď v tom roce 1990, v tom srpnu, nebo v září, jsem s těmi kamarády byl v tom zahraničí tam, no a ten jeden tam zůstával. A než jsme se loučili, tak asi dva dny před mým odjezdem za mnou zašel a říkal, jestli bych mu tam náhodou ten slovník nenechal. No to byla rána. Tak jsem mu hned řekl nenechal, jo. A hned jsem měl výmluvy, že tatínek by se zlobil, a znáte to, jako vždycky člověk najde, když se chce vymlouvat, jako výmluvy. No ale pak mi to nějak nedalo, my jsme tam měli takový přednášku, že Bůh nás má rád a že prostě Bůh je ten otec, který je jako prostě dobrá maminka, že se máme často bocnout v tom náručí Božím a že a takový jako hezký přednášky jako. A tak jsem tam potom šel do kaple a říkal jsem, tak dobře, pane Ježíši, když
teda mám jít rád druhý a ty mě máš rád, tak já ti tady ten slovník nechávám a očekávám, že v Praze, až se vrátím za 3 dny, tak mi tam čekají 2. Jeden pro mě a jeden vrátím tatínkovi. A tak jsem prostě potom ho tam nechal, teda jsem se překonal. A jel jsem tedy, přivrátil jsem se vlakem tehdy do Prahy a druhý den jsem zjistil, že ten samý týden, co jsem se vracel, tak nějaký to nakladatelství státní, pedagogické nebo co vydalo, ten samý slovník prostě někde přetiskli, aby byl jako k dispozici. Takže opravdu jsem se vrátil, tak jsem za 2 dny ten slovník měl. Ten samý. A pro mě to byla tak, pro mě to byl takový pozitivní šok, že jsem tam běhal prostě po chodbách, semináři, všem jsem to vykládal, oni všichni si klepali na hlavu, co se mi stalo, tak jsem pochopil, že to nikdo nepochopí. Ale já jsem to pochopil. Pro mě to byl neuvěřitelně jako šokující zážitek, že mě takhle má Bůh rád, že takovou blbost udělá. Kvůli mě. A dost mi to změnilo od té doby život. A od té doby opravdu jsem pochopil, že když se říká, že všechno, co prožiješ, že je z rukou Boží, z rukou toho, kdo tě má rád, no tak opravdu je mi to blízké. Samozřejmě, že to jsou takový jako to, co jsem do teďka povídal, že opustit si televizi, vidět rozjásaný dáv a že Bůh mě má taky rád, to je takový jako hodně takový jako emotivní, nebo když teda ten slovník, nebo to může být něco jiného. Ale vemte si, že třeba znám případě v ČT, která je herečkou a v určitém momentu svého života, když studovala, tak pod ní profesor chtěl nějakou věc, kterou ona morálně se řekla, že jí neudělá. A oni za to vyhodili. A musela pryč opustit školu. Velice nadaná herečka. Tak opustila školu a to jako není člověku veselé. No a tak potom hledala tady, co bude vůbec dělat. No a ku podivu v nějakém menším městě se dostala už do divadla a potom za pár měsíců se nějakým způsobem prostě tak dostala do jiné party jaksi nějakých mladých herců a byla přijatá na úplně jiný obor, někde jinde na nějaké škole, kde de facto ale potom zjistila, že ty spolužáci jsou velice výborní, fajn lidi, s nimi potom založili soubor, který potom celá léta hrál, je velice jako známý. To znamená najednou to, že tehdy se nezaprodala, a řekla, ne, tohleto je pro mě nemorální, to dělat nebudu. No, tak se řeknu, tak na to doplatila, že? No, ve skutečnosti za pár let potom už viděla, jaký to pro ní mělo přínos, protože se dostala do velice dobré skupiny lidí a spolu prostě udělali potom mnoho dobrého. A nebo jestli jsou lidi, kteří třeba prožijí ten dotyk Boží lásky, když jim je zle. Nakonec svatý Ignác z Loyoli, to byl voják a celkem na Pána Boha moc nemyslel. A když ho trefila nějaká koule nebo co, prostě když byl ležel jaksi nemocný a celkem nevěděl, co s ním bude, tak z nudy začal číst životopisy svatých. No. Z nudy. No a tak ho to oslovilo, že se úplně zmínil. A stal se prostě mimořádně milujícím člověkem Pána Boha. Nebo možná znáte příběh té blahoslavené Kjáry vůči Badáno. To bylo děvče, který v 10 letech se s rodiči dostala na nějaké velké setkání rodin a tam jí to tak oslovilo, že se tam mluvilo o Pánu Bohu, že nás má rád. Tam jí tak oslovilo to, že Bůh jí má rád. Že prostě od té doby skutečně žila naplno pro Pána Ježíše a pak, když v 17 letech dostala rakovinu kosti, tak byla schopná za 20 minut se s tím smířit a proto je taky teda blahořečená, že? Protože pak zjistila, že má tedy nevyléčitelnou nemoc a že zemře, tak 20 minut jí trvalo, než se s tím nějak smířila a od té doby potom celou dobu té nemoci, která byla velice i bolestná, tak zářila úsměvem a všude rozdávala
prostě poselství o boží lásce, a to takovým způsobem, že ten jejich dům se stal poutním místem, protože s touhletou umírající, s tímto umírajícím 18-letým děvčetem chtěl kde kdo mluvit, včetně místního biskupa. A toho to tak oslovilo, že potom, když umřela, tak opravdu zahájil proces blahořečení a dotáhl ke konci. No, takže byla vlastně blahořečná, zemřela v roce 1990, a byla blahořečná, myslím, v roce 2010, no, takže velice rychle. No a ta zářila jako svědek boží lásky uprostřed své utrpení. Takže poznat boží lásku to člověk nemusí jenom, když jako pán vytiskne slovník, nebo když se něco podaří. Mnoho lidí poznalo boží lásku právě díky třeba bolestnou zkušenost života. Ale ať je to, jak je to, tak je to v životě rozhodující moment. Protože dokud člověk nepozná, že Bůh mě má rád, tak ho to v církvi netěší často, je to v církvi nuda, je to samý přikázání zleva zprava, nemůžu si užívat před manželstvím, ani v manželství mi tu antikoncepci nedovolí. Je to prostě otrava, je to jenom nějaká povinnost. A proč? To nechápu. Tak není divu, že pak někdo nezmizí jako ten mladší syn. Koho by to bavilo v takové nesvobodné společnosti neradosti? No nebo vytrvá jako takový ten smutný, ten vlastně lituje toho, že si nemůže zahřešit. Takže poznat boží lásku, prosím pěkně, poděkujme dnes při mši svaté, kdo může říct, že vnitřně je bytostně přesvědčen, že ho Bůh má rád, že to je obrovský dar. A pokud člověk to nemůže říct, tak o to proste. Tak řekněte při mši svaté, já to ještě připomenu, Pane Ježíši, dej mi poznat svoji lásku. Dej mi poznat, že mě máš rád, abych to věděl. Aby to bylo něco, co je ve mně zapsáno v morku kosti, jak se říká. No a je to jeden z důvodů, proč vás prosím, abyste zvali okolo sebe mladé lidi, aby jeli do Krakova. To není proto, že prostě já to mám na starosti. A to je prostě proto, protože víme, že na těchto setkáních působí zvláštním způsobem Duch Boží. Není to jako automat. Ale když tam zveme mladé lidi, své vrstevníky budete zvat, tak mnoho z nich tam může udělat zkušenost, která pozitivně ovlivní celý jejich život. A proto tam zveme mladé lidi. Proto to připravujeme. Ne kvůli tomu, že to bude jako hezké setkání a zase si dáme čárku jako do dalších setkání, nebo že prostě nás baví vyjednávat tam, nebo já nevím. Ale je to proto, protože na těchto setkáních v současné době Duch Boží zvláštním způsobem vstupuje do života lidí mladých. A to je nesmírně důležité, protože v naší České republice asi 97% mladých lidí o Bohu vůbec nic neví. My patříme mezi ty 3%. Teda by. No. Tak jako celkem je koho zvát. Takže zvěte, jeďte sami a zvěte všechny mladé lidi okolo vás, kteří mají o víru nějaký zájem. Ono ku podivu zase o tu víru nějakou má zájem kde kdo. Že pak věří nějakým šarlatánům, nebo nějakým blbostem, to už je další věc. Ale mladý člověk, jako jste vy, tak v srdci něco hledá. Tak i takové pozvání může hodně pomoci. Výborně, takže základem našeho života je tedy udělat zkušenost, že Bůh mě nesmírně miluje. A co to znamená? Tak tady mám takových 5 bodů, které bych vám chtěl nabídnout. Tak první. No jestliže mě Bůh má rád, tak mi nabízí co? Přátelství. Pán Ježíš říká, nenazývám vás služebníky, ale nazval jsem vás přáteli. To znamená, třeba Anička se řekne, s kým chodíš? S Pepíkem. A já můžu říct, s kým chodíš? S Ježíšem. Chodím s Ježíšem.
Jo, víte někdy, když mám třeba pro manžele nějaké přednášky a mluvím o manželské modlitbě, tak se jim snažím vysvětlit to, že jistě je důležitý ráno se modlit a v poledne se modlit a u jídla se modlit a večer se modlit a tak dále. Ale furt by měl být s Ježíšem, ne? Přece nejde, abych nechodil s Ježíšem, když vím, že mi nabízí přátelství. To znamená, žít s Ježíšem s přátelství, to znamená, my to všichni známe, že jo? Když člověk má někoho rád, s jakým chodí, furt mu píše SMSky a takovýhle věci, a nebo já nevím, co už si se dneska používá něco jiného, nebo já nevím, jo? Nebo se píše na Facebooku furt, jako vám se blbě, protože musím se ve škole, nebo teď pro mě účast štve, nebo něco takového, hovadiny se píšou. Ale podívejte se, pán Ježíš, který na mě má rád, no čeká na to, že s ním taky takhle budu jako komunikovat. To zná si Ježíšem, může být člověk neustále. No a to je přece hezký, ne? To je přece krásný. Protože nikdy nejsem sám. A pán Ježíš to přátelství bere vážně. To zná to, co mu říkám. To pán Ježíš nezapomene. To není jako jedním uchem tam a jedním ven. Takže nabízí mi přátelství. Mám někoho, kdo nikdy mě nezradí. Nikdy mě neopustí. Nikdy nezačne být ke mně lhostejný. Nikdy nebude ten, který něco slíbí a pak to nedodrží. No, jože Ježíš, jak si taky Bůh, a že jeho přátelství je někdy takové zajímavé, že je plné tajemství, to je taky pravda. No, ale o to je to zajímavější. To znamená, pán Ježíš je opravdu ten, který nám nabízí přátelství, to znamená určité taky dobrodružství. Druhý bod. No, chce moje dobro. Jestli mě má Bůh rád, tak touží potom, abych žil naplněný, plnohodnotný život. Život opravdového štěstí. Říká pán Ježíš zase, moje radost byla ve vás. Ta pán Ježíš mluví o tom, aby jeho radost byla v nás. Čímž pádem znamená, že tedy život s pánem Ježíšem má být plný vnitřní hluboké radosti. Za další, pán Ježíš mě tedy ukazuje cestu. Říká pán Ježíš, já jsem cesta, pravda a život. Pán Ježíš mi ukazuje cestu. A najednou zjišťujeme, že třeba ve starém zákoně je taková věta, jak půjde jinoch, nebo děvče, jsme mohli taky. Jak půjde tedy mladý člověk svou cestou bez úhony? Bude-li se chovat podle tvého slova? Dbej na mé příkazy, říká přísloví, a bude žít. To znamená, ano, jestliže tedy máme nějaká přikázání, tak zjišťujeme, že to je vlastně cesta svobody. Je to cesta, která nám ukazuje, kudy mají, abychom náš život žili. Abychom neživořili, ale abychom život žili naplno. No to dokazují svatí. Kdo by jaksi měl pocit, že svatí byli nudní a že svatí byli strašně smutní, tak asi žádný neviděl. Protože svatý lidi byli plní vnitřní radosti od Boha. Proto se taky maluje okolo svatých svatozář. To ne, že jako nějakou něco měli, nějakou kolečko okolo hlavy. Ale to je proto, protože ty lidi vyzařovali zvláštní světlo. A takový lidi taky žijou dneska. Takže, jestliže mi ukazuje pán Ježíš cestu, jestliže mi nabízí tedy i určité usměrnění pro můj život, tak je to pro naše dobro. A není nic lepšího, než tedy to vzít vážně. A jít tou cestou, kterou mi pán Ježíš nabízí. Takže to třetí je ukazuje cestu. Já jsem cesta, pravda a život. Takže první bod to bylo, že mi nabízí přátelství. Potom druhý bod byl, že mi
Pán Ježíš chce mé dobro. Že chce mé dobro, chce mé štěstí. A za třetí, že mi ukazuje cestu právě k tomu, aby to štěstí dosáhl. Za čtvrté, Pán Ježíš mi taky odpouští, protože i když mi nabízí přátelství, i když chce mé štěstí, i když se je tou cestou k dobru a ke štěstí, tak přece jenom víme, že občas prostě my na to zapomeneme. To znamená, potřebujeme posilu, potřebujeme odpuštění. Bůh je tedy milosrdný, protože odpouští. Boží láska je tak velká, že dokáže překrýt i můj hřích. Boží láska je tak velká, že se nikdy neunaví odpouštění. No, třeba bychom řekli, tak za jak dlouho se Pán Bůh unaví tím odpouštěním? No, kněz se může ve zpovědnici unavit. Třeba i zdřimnout. Ale Pán Bůh se neunaví. Zajímavý, fantastický. Takže odpouští je milosrdný. A pamatujte si, že ďábel, ten nám namlouvá, že Bůh nás znesvobodňuje, no to už bylo jako v zahradě, že Eden. Že jim namluvil, že jim Bůh nepřeje. Znám, ďábel mi namlouvá, že Bůh a jeho přikázání jsou k ničemu, že mě omezují dokonce a že mi berou radost ze života. A že tedy hřešit je pravá svoboda a že to je to užívat si. To ďábel namluví. A pak, když člověk udělá hřích, tak co udělá ďábel? Řekne, no, to seš tedy zkažený. To seš tedy hrůza. Zalez do kouta. A vlastně nás ďábel zahání do kouta. Pak člověka napadne, solidního katolíka napadne, no, měl bych ke zpovědi. A ďábel řekne, no, to tak ještě. To by si o tobě, co by si o tobě myslel ten farář? A člověk najednou zaleze do kouta, a víte, že když je člověk v koutě, tak nemá kam utéct. Tak si pamatujte, že když se vám to stane, tak je potřeba právě naopak vyrazit ke zpovědi, nebo vyjevit to, co je tím pokušením a podobně. Protože tam, kde se člověk nechá zahnat ďáblem do kouta, tak je ztracený často, na dlouhou dobu. A když člověk ho neposlechne a o těch věcech hovoří, jde ke zpovědi, tak Bůh ho zachraňuje. A ďábel utíká. Takže. Jo, jinak si tedy nemyslete, to je taky důležitá poznámka, nemyslete si, že byste jako kněze ve zpovědnici svými hříchy jako šokovali. To vás opravdu upozorňuji, to si nemyslete. Hříchy nikoho nešokují a ty jsou docela obyčejní. Hřích totiž není variabilní, ten je furt stejný. To se to furt motá okolo pár věcí. Je to furt stejný. To znamená, hnůj je furt stejný. Ale to, co je zajímavé na člověku, to je to, když začne povídat o tom, jak ho oslovil Bůh. Protože to je u každého člověka naprosto originální. Neopakují se dva stejné příběhy. Hřích je stejný příběh, tam není variabilita. To je nuda. Ale to, co Bůh dělá v našem životě, to je to krásné. Takže jak si toho ten kněz jako nikdy neudělal, řekl, no, to jsem ještě nikdy neslyšel. Tak. Takže to máme čtvrtý bod, jo? Že tedy Bůh je milosrdný, odpouští a nikdy se neunaví. Dobrý, ne? Proto říká papež František často to, že jsme hříšní, ale nesmíme být zkažení. On říká, jsme hříšní, no všichni jsou hříšní, papež taky je hříšný. Někdo řekne, a co asi jako dělá? No, tak co asi jako dělá? Tak jako co pak dokáže být na každého příjemný, milej, každý mu odpustit hned? Že jo? No tak prostě každý má nějaký hříchy, někdo větší, někdo menší. Ale nesmíme být zkažení. A zkažení je člověk tehdy. Zkaženost je tehdy, když člověk si řekne, já tyhle ty špatné věci dělám, já je považuji za dobrý, tak jsou dobrý, tečka. A Pán Bůh se musí přizpůsobit. A to je takových lidí, bohužel, nebo třeba, že žijou etapu života,
Vy jako pánu se musí přizpůsobit jim, protože desatero se bude dělat podle nich a ne podle Pána Boha. Takových lidí je dost. Dobrá, tak půjdeme k pátému bodu. Uvádí nás do rodiny dětí božích, do společenství církve. To je fantastický taky. Protože člověk, který prožívá, že je součástí církve, tak je právě v té bohaté rodině. Tady nemyslím jenom tedy, že prostě se schází s nějakými konkrétními lidmi v kostele. To může být někdy trochu složitější, že? Ten nemusí toho a tam ten nemusí tamtu a tak dále, takže je to někdo trochu zamotanější v tom našem společenství. No. Ale v tom společenství církve nacházím tedy konkrétní lidi, chybující jako já, a nacházím tam taky lidi, s kterými si třeba rozumím, nějaké naše společenství, vaše společenství mládeže třeba. Nebo nachází tam uprostřed církve taky obrovskou moudrost. To je zajímavé, že dneska lidi všichni máme notebooky, všichni máme internet, všichni máme chytrý mobily, všichni jsme napojeni na Facebooky, všichni tedy, já ne tedy, jako, ale všichni jsme na všechno možný napojení. Ale ruku na srdce, už jste si přečetli někdy celou promluvu papeže Františka na internetu, kterou někde jako řekl? Já teda jo. Já ten internet na to používám a jsem za něj vděčný. Protože když jsem byl ve vašich letech, když jsem byl kluk, tak jsem si to nemohl dovolit. Tak jsem musel večer poslouchat takhle uchem na rádiu, poslouchat rádio Vatikán, který rušilo, takže tam mluvil někdo česky a furt se vozilo. Takže to, že komunisti to rušili, tak člověk takhle to musel poslouchat, aby slyšel, co říká papež. A dneska to má, to, co papež řekne v poledne, odpoledne, tak mám večer na webové stránce. Všechno si tam můžu přečíst. A pak mě nezblbnou novináři, když řeknou, že papež řekl tohle. Že novináři většinou se netrefí jako do černého. Ty většinou z nějakého divného důvodu, možná i schválně, řeknou, vytrhnou vždycky něco, co ve skutečnosti papež neřekl. To máte jako, z Bible se taky dá vytrhnout věta, Bůh není. Je tam? Je tam. Ale hned tam je čárka, řekne, a je tam dodatek, řekl blázen. No a když do médií dáš, písmě je, Bůh není. Takže v církvi máme taky poklad moudrosti boží. Moudrost boží. My tomu říkáme odborně, tam máme, že nás papež učí, učitelská služba církve. Máme moudrost církvy. Zjistíte, že se papež František dá číst. Že to je, jako, že se to dá pochopit. No dobře, no tak není to úplně tak primitivní. No, tak musí se nad tím člověk trochu zamyslet. Ale teď třeba to bychom jsme inteligentní lidi, tak bychom to měli dovědět, znát. Umět, pochopit, takže uvádí nás do rodiny boží, to znamená, že v církvi taky můžu najít obrovsky hlubokou moudrost. Jednou jsem kázal v kostele o sociální učení církve na téma, co říká církev o ekonomii. To jsem si přečet a protože tomu moc nerozumím, tak jsem si to opsal z jednoho dokumentu církve, což se jmenuje Kompendium sociální nauky církve. A teď jsem skončil to kázání, který jsem celý opsal z toho kompendia. Do zákristie přišel nějaký pán a říkal, že se mu velice líbilo to kázání, tak to člověka tak zahřeje, no a já jsem ho opsal, že jo, takže vlastně já jsem za to moc nemohl. A on říkal, jestli bych mu to kázání nedal. A jsem říkal, no, a on říkal, já totiž učím, teď proto to říkám, já chodím do kostela vedle ve farnosti, učím ekonomii. A velice mě to zaujalo, co jste říkal. Tak jsem říkal, tak si kupte sociální kompendium sociální nauky církve, tam to všechno je, já jsem to z toho opsal. A sám jsem se podíval, jsem si říkal, zajímavý, katolický laik, učitel ekonomie a nenapadne ho zkoumat, co říká Duch Boží uprostřed církve o tomto tématu. Zajímavý, ne? To znamená, studujete třeba ekonomii, studujete lékařství, medicínu, studujete něco, zkoumejte, co církev v tom vašemu tématu řekla. Budete překvapení, co všechno se dozvíte.
Tak to máme 5 bodů. Jestliže mě Bůh má rád, tak za první nabízí mi Ježíš přátelství. Stabilní, nemá žádný výkyv jako vlny, funguje 24 hodin denně, kdykoliv, kdekoliv, v jakékoliv situaci. Já vím, že se často řekne, do přátelství se projevuje především modlitbou. Ano, modleme se, ale uvědomte si, že člověk může usínat a může s Pánem Ježíšem promlouvat. Může se v noci probudit a může s Pánem Ježíšem promlouvat. Může čekat někde na vlak nebo na autobus a může s Pánem Ježíšem promlouvat. Papež František teď nedávno říkal mladým lidem, když byl v nějakém setkání, říkal, já sebou nosím stále dvě věci. Růženec, ten bych teda taky někde našel, a malou křížovou cestu, tu teda nemám, ale růženec taky nosím. No a vidíš, můžeš s Ježíšem rozmluvat úplně všude. Žádnou minutu nemusí člověk promarnit, protože se může modlit růženec a rozjímat a modlit se a promlouvat, ale vůbec můžu stát ve frontě někde, můžu Pánu Ježíši něco říct, můžu se mu svěřovat. Dělejte to, to je to přátelství. Za druhé, chce moje dobro, plnost mého štěstí. Nikdo mi nepřeje dobro tak, jako Pán Ježíš. Za třetí, ukazuje mi právě pro tu cestu, já jsem cesta, odpouští a uvádí mě do rodiny Božích dětí. No, teď bychom si dali písničku a pak ještě budu mít krátký závěr. Asi tak to nějak mělo být, ne? Nebo abych jako to zase nepřetáhl. No, tak nějakou hezkou písničku zase dejte. Výborně, to bylo pěkné, že jsme zatleskali, že jste začali tleskat. To zasloužené. Tak ještě jednu myšlenku na závěr. Mluvíme o podobenství, o dobrotivém, milosrdném otci. Ale tam jsou dost důležité postavy těch dvou synů. Ten jeden syn, ten odchází a skončí hluboko v propadlišti hříchu. Takový typizovaný hříšník na dně. A ten druhý, ten se jeví jako vlastně takový dobrý. Ten vlastně nic špatného jakoby nedělá, ale ve skutečnosti v duši jsou na tom oba dva stejně. Chtěl bych ještě jednu takovou myšlenku říct. Víte ono vlastně, co to je hřích? Teď se mluví o roku milosrdenství. Papež o tom mluví zleva zprava, zhora zdola. Vydal knížku, vydal dokument k tomu, mluví se v tom v kázáních. A je to jistě dobře, protože Bůh je plný lásky a proto taky milosrdný. Ale je potřeba si uvědomit, co to je vlastně hřích. My si totiž málo kdy uvědomujeme, že hřích člověka ničí. Hřích člověka ničí. A další vlastnost je, že se šíří kolem nás jak smrad. Každý náš hřích zamořuje tento svět. Některý víc, některý míň. Každým hříchem se něco v tomto světě poškozuje. A potom naše hříchy, to je způsob, jak nám ďábel namlouvá, že jako k ničemu moc nejsme, že na moc jako moc nemáme. Když jsem napsal pro mladé lidi knížku Máš navíc. Protože hřích člověku na, jak si chce namluvit, že jako na to nemá. To znamená, řekne se, tak dneska většina lidí už spolu spí před svatbou, už je to normální. Tak už se ani o to snažit nebudu, abych byl jiný. Dneska všichni lidi skoro berou antikoncepci v manželství, no tak ji taky bereme, no. Už vlastně navíc nemáme. No a teď je to vlastně nalídnout lži, že člověk na nic nemá. To znamená, hřích nás okrádá o velkou lidskou důstojnost. Hřích člověka okrádá o velikost a bere nám svobodu. Protože kdo hřeší, stává se nesvobodný. Kdo začne hřešit, zneužívá daru svobody
No a že to jako nedopadne vždycky dobře, dobře v tom podobenství to nedopadlo dobře dost rychle. V životě to někdy třeba delší dobu trvá. Než si člověk uvědomí, že vlastně se postupně hříchem dostal do absolutního podceňování své lidské velikosti. No, dneska se zdá, že kdo je úspěšný, kdo je krásný, kdo má hodně peněz, kdo si užívá úžasný dovolený, já nevím co všechno, takže to je šťastný člověk. Dneska lidi říkají, dneska my Boha nepotřebujeme, my jsme šťastní bez Boha. Já vám velice snadno dám takovou jaksi úvahu, kterou můžete používat při diskuzi s druhými, kdo tohle to tvrdí. Kdyby dneska lidi, kteří většinou jako dost řešejí, vůbec je to vedlo ke štěstí, k svobodě a k radosti, tak by po světě chodila 100% nebo 97% by chodilo šťastných lidí. A proč tedy dneska kdekdo potřebuje svého psychologa? Já psychologii vůbec neodsuzuji, jo. Ale je zajímavé, že čím méně se lidi zpovídají, čím méně věří v Boha, tím víc potřebují různé psychologie, terapie. No asi ten hřích není tak k radosti, jak se tvrdívá. Kdyby lidi dělali šťastný rozvody, předmanželská sexualita, nevěrnost manželství, no tak by byli všichni šťastní. Nebo většina lidí. No není. Takže hřích nakonec člověka obere o to, co ďábel nejprve v reklamě jako nabízí. No ale teď se podívejme, co dělá Bůh. Co je to boží milosrdenství? To není nic levného, že by Bůh řekl, no jo, no tak prostě nic se neděje. To Bůh nikdy říct nemůže. Protože Bůh je cesta, tak je ale pravda. To Bůh ví, jaká je to hrůza, ten hřích. Teď kvůli tomu hříchu Bůh visel Ježíše na kříži. A křičel tam, Bože můj, proč jsi mě opustil? Takže celkem Pán Ježíš dobře ví, co je to za hrůzu hřích, to my to nevíme. Takže co je to boží milosrdenství? Co je to ta boží láska? Co je to to, že Bůh mi odpouští? Že má ve mně důvěru? Že Bůh vidí mě, každého z nás, Bůh vidí daleko s větší důstojností. Bůh nás vidí daleko cennější, než vidíme my sami sebe. To my se podceňujeme, že na to nemáme. To my se podceňujeme na to, že nejsme schopní třeba žít s Bohem, nebo žít podle přikázání a tak dále, žít čistotu a podobně. Ale Bůh ví, že na to máme. A Bůh stále důvěřuje, že to jednou pochopí. Bůh totiž ve skutečnosti dokáže znovu ocenit nás samotné. Znovu nám dává cenu, hodnotu. A to je taky odpuštění, to je taky boží láska. Že on umí dobít veškeré dobro, co je v našem životě, možná zaházeno hříchem, lhostejností a náboženskou nudou. Ale Bůh vidí v nás to, že máme navíc. Tak to jsem vám taky chtěl říct. Protože dneska člověk má možná i oprávněně pocit, že být věřící, že to jako trošku se člověk vymyká a že to jako moc ničemu není. Ale ve skutečnosti je to velký dar. Je to dar toho domova a je to také dar velké důstojnosti, kterou Bůh nám dává. To by samozřejmě bylo na další dlouhé povídání. Přemýšlejte o tom. Občas něco přečtěte od papeže Františka. Stojí to za to. Protože člověk může tak pochopit, že v božích očích je daleko cennější než ve svých vlastních. A tak vám přeji, aby jste pochopili i to, že ta největší svoboda našeho života je vrhnout se Pánu Ježíši do náručí. Protože svoboda je dar člověka, aby odpověděl na boží lásku
svobodně, radostně z vlastního rozhodnutí. Protože Boha potkal, protože se setkal s Ježíšem, protože jako apoštolové si člověk může pamatovat, byly 4 hodiny odpoledne a potkali jsme Ježíše. Tak to nám všem přeji, aby to v našem životě stále rezonovalo a při mši svaté to ještě připomenout. Poděkovat, poprosit o to, Bože, dej, ať zakusím tvoji lásku. Tak vám děkuji za pozornost a asi budete pokračovat něčím dalším, že?